Mentoryś tak nie dał, gdzieś tam mam takie przeżyło. Co mam miała teraz? No, kurwa, szkoła, ale... Ale czasówka! To ja tam gdzieś taki chyba jadę na smutrałej, że? Na trawę, na górę. Bohosi... Nie, ma to się zamkacza! Coś mój mechanik, nie? No ojście, ojście! Nie mam to ranieni. To přeřutí bude asi to nejjednodušší, ale pak to tam nasadit, to si myslím, že bude celá problém. Na tu motorku. A co je, tak ti jenom duši, když nám ukážeš, že dáš to dohromady. No. Ty má to neděláme ani doma. Oj. Ale to jste mi taky mohli udělat kou předovačky. A to je jaký můj paní. Já se musím podívat, jak se si narába. Vyřídí čas, vole, dáme. Vyřídí čas. Jak čas? No. Hele, a tady ta mechanička tady... Už tam není tak vyděláme prostě. No, protože to je poprvé. Schválně, že jo? To je poprvé. Tu teď vůbec nepotřebuje. Obráceně. No, už to vidí, vidíte, když to jde ven, prostě kde se to slyká. Pravo, ty si vidí. Ty píču! Ne, dobrý, už to mám. Ne, nevěsta by mohla přebalit. Podej mě druhou. Ty vole, to je hicák. To to ještě nemá. Nemá! Já ve životě celituju v tomhle druhu. Ty vole. Víď? Tady se na závodech ty chvilky jenom prostě nemůžu. To dobrý, tyhle. Tyhle jsou nejlepší. Bo. Jsou nějak na obouvání jenom. No ještě. Přetrhnem patku. No ale nevěsta tady zahálí. Božino! Takže tady ostane. Hlavně to... Že to je nějaká... No teď mě toč v obliči. To mi to jako... To stejně kravata na hlubu. No ale nevěsto... Nevěsta... On by musel vyměnit plínu. To je vidět, vole. To je přelepený na to. Ty budeš mít pokoj, ty budeš mít pokoj. On si ji nevypol. Jo, a musíš nějak pokoj. Chceš to je pěkný, ne? Chceš to? Chceš ti tam zasrát. Dobrý, jak je vyndávý, ten tvoj. Ne? Pej se, že se zkušuji zasrát, no. Ty čuně. Já už čistý, podrý brány. Dobré nohy, Ano, co to bylo? Ježiš, děkuju. Já budu mít pítek člověče. To nemám, teď jsem musela gebrnout. To bylo zbývalo. Balí. Já už budu dneska na všech kolkách špinavý. No, měl říct, že se zaprutej. Já jsem to na nic vzal. To je na tuje, bebej zip. Jestli vědeš auta. Ty jo, to je. Když tam kačko podívat, jestli nepotřebuje něco pomoci, no. A oni nám ty krabice nedali, já zde nejkep si věc. Já jsem říkal, že já nejde. Pojď ti nohy až ke kolu. Kdy teče. Zimě jako teče i v zimě, to je to nejhorší. Vyberají ti postavili depidery. No? Dobrý, můžu jet. To se slíkne. Pokračuj. Tak za 5 km. Tak
Na boura? Kde na boura? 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 Na Budeme ještě tady do večí. To my si dáváme, jo? Vaško, je dobrý. Ale dejte mu napít. Chceš napít? Mám. Vašek ne, až to vidím. Už jde do očí, Jiří. To je dobrý, Václav. To je dobrý, pivo. Jo, tak já ho si tady dali. Ty vole. Vaško, je to vypřed. Pojď, brouku. Pozor. Tak, vystoupni, ukážu mu a koukej. Děkuji. Taky za Jirkou. Tak už zamávej do kamery, zamávej. Tady se pivo. Ale zase se u tepy jeli. Ale hned se vybourám. Ani jsi nebrečel. To přejde, to přejde. Si bude střídnu tam. Takže on to neměl stažený a rozjel se naplno. Aha. A dal tam si všechny okruhů, ty přílivy, ty kárky. Ty vladě, ty jsi jezdil, jo. A pak to napravdu nemůžete. Hezký. Ach jo. Je to. 18 minut. Ještě předek. To ještě musím napoukat, jo. To máš tady kamarádi, ne? Tak asi každej, vole, bubne. Máš tady kamarádi, ty můžou pomoct, ne? Každý třikrát.